Kolik silných mužů je potřeba, aby ručně postavili hodovní máju? Ve Tvrdonicích téměř 60. Zatímco Pavel Balga zkušeně koordinoval pomocníky u šesti vzpěr, takzvaných šprajců, pracanti na každý jeho hlasitě zaspívaný povel pozvedli obrovský strom o několik decimetrů výše. Tady samozřejmě, jak na podluží všude, vždycky se mája stavívala ručně. Potom došla éra, že nebyl kdo by vlastně máju stavil, takže se to stavívalo jeřábem. Jsme to počítali nějakých 37 let pospátku, to tady se stavilo jeřábem a teď posledních 8 let jsme znovu se sešli s chlapama a stavíme to opět rukama, aby jsme dokázali, že to ještě umíme postavit. Je to všechno o chase, která jezdí do lesa, koňma, vybírají máju, strůhají, aby to bylo nachystané. 2, 3, všichni se tady sejdeme a zdárně to postavíme. Tvrdoničtí začali s ruční stavbou máje v 5 hodin odpoledne a ani po 8. večer nebyl na návsi klid. Společenskou událost, kterou tradiční stavění holýma rukama bez pochyby je, si totiž nenechali ujít desítky tvrdonických, ale také hodovních návštěvníků. Pohled na utahané siláky a krůček po krůčku zvedající se máju bavil malé i velké, kteří si podvečer zpříjemňovali se sklenkou vína nebo višňáku v ruce a do noty jim k tomu hrála cymbálová muzika. Pavel Balga velí stavění máje nejen ve Tvrdonicích, ale také v sousedních Kosticích či Lanžotě. Počátek je hned v lese, že? Jako, jo, dovést dobrý strom a potom kluci ostrůhat a dát to do tohoto stavu. No, prostě a disciplinovanou partiu, která jako musí poslouchat, že? Člověk, když zavelí, tak musí být jakýsi ohlas toho, že ta mája se pohybuje směrem navrch. No. U toho šprajců každého je asi 10 lidí, no, cirka 60-70 lidí. No. Téměř 630 metrů vysoká borovice bude okrasou nadcházejících hodů. Její stavění ale není žádný med. Proto se Pavel Balga učil od toho nejpovolanějšího. První, když jsme to začali stavět, tak tady z vedlejší vesnice pan Skočík, kterému bylo 86 roků, teda když odešel, no a tak říkal, že nás není moc, ale že jsme všetci dobří, to bylo jeho heslo.